Teda pěkně musíme sebou umrskat. No, je to slušný, vy tuhle čtvrť zlikvidujete, hoši. No jo, teď jsme neměli kliku. Já dostal nápad. Co kdyby jsme Emilovi vybrabčili kasu? To je výborný nápad. Emile, my ti uděláme kačenu. Přesně tak. Tak k tomu vám taky něco řeknu. Pojď sem, žádné, pojď sem. Jednou takhle večer přišel nějaký chlap a chtěl škatulku kamambéru. Když jsem se otočil, tak vytáhnul stříkačku. Dělej pistoli. Jeden kamambér. Umí. Výborně. Už kasu neuděláme. No, to je ale. Já už jsem tu 20 let, ale jenom jeden jediný člověk může říct, že mi vybrabčil kasu, a dokonce víckrát. Kdo to byl? Výběrčí daní. Ty seš tu 20 let. No jo, ještě trochu díl. Nebyli tu žádný činžáky, jenom pár baráčků. A v neděli se tancovalo na dvoře, koukali jsme se na les. Bylo to krásné. Tenkrát si ještě závodil? Ale ne, rok předtím jsem toho nechal, v plný slávě. Závodil jsem na Monkojon. Samý velký podniky jsem jezdil, jakže jsem nespal. Byl jsem tím proslavený fakt, ohromně jsem válel hoši, byl jsem jednička, no to víte, musel jsem se udržovat ve formě, že jo, taky jsem běhal, no tak podobně, aby měl dobrý nohy, no to je jasný. Až jednou, to byly závody do kopce, to se mi zablokovali v plný rychlosti řidítka, já vylítnul ze silnice, no a už jsem visel na stavě. Nic hroznýho, nestalo se vůbec nic, jenže jsem slezl z toho stromu, postavím se na nohy a prásk. Ta motorka mi žuchla na hlavu. Půl roku ve špitále. To je blbý. Prima, když jsem vylez, tak jsem si otevřel tenhle podnik. A rád bych tu ještě vydržel, pochopitelně.